Projekt s názvem Fond dalšího vzdělávání. Jak přesně funguje, ukážeme za chvíli. Novou kulturní sezónu v kraji zahájí slavnostní koncert Svatováclavského hudebního festivalu. Na programu bude oratorium Josefa Haydna. Pozveme vás v závěru vysílání. Už skoro 3000 stážistů z celé republiky prošlo projektem Fondu dalšího vzdělávání, který má za cíl pomoci mladým při vstupu na trh práce. Jen v Olomouckém kraji tak získalo možnost pracovat 180 lidí. O projekty je takový zájem, že Ministerstvo práce a sociálních věcí, které ho zajišťuje, jedná už o jejím 3. ročníku. Znovu by tak zájemci mohli podávat přihlášky v zimních měsících. 18letý Vojta studuje střední školu v Šumperku. Přes prázdniny si neužíval volna, ale vyzkoušel si práci programátora. Ona jako přímo tato firma nám napsala na e-mail, na náš školní, že zájí absolventy, tak jsem se přihlásil. Jeho kolega Petr už praxi absolvoval. Teď do společnosti, která se zaměřuje na mobilní technologie, nastoupil nastálo. Je to moje první práce, když sami se mi vlastně nabídli. Firma zatím v rámci projektu vyzkoušela 5 lidí. Z toho 3 po absolvování praxe nabídla stálou práci. Stejně tomu bylo i u 29% stážistů z celého kraje. Nejčastěji se pak do projektu zapojovali vysokoškoláci. Právě v jejich řadách loví firmy nejčastěji. Nám umožňuje vytipovat si mladé lidi na vysokých školách. V průběhu stáže si vyzkoušet, jak ten člověk pracuje, jestli se umí zařadit do týmu a vůbec i tu komunikaci s ním. Zaměstnání na zkoušku, které může být na 1 až 4 měsíce, právě končí svůj 2. ročník. Ve Fondu dalšího vzdělávání se připravují další projekty, další stážové projekty zaměřené na obdobné cílové skupiny. My bychom rádi ty projekty spustili v prosinci. Absolventům pomáhá i úřad práce. Například v této firmě zaměstnávají mladé lidi do 30 let s maximálně 2letou praxí. Od úřadu za to potom mohou dostat dotaci až 24 000 korun měsíčně. Ve výrobě tak štemberská firma takto zaměstná ročně 3 až 4 pracovníky. Pokud se osvědčí, zůstávají. Pomůže nám to profinancovat náklady, které s tím máme spojené. Dokážeme si vychovat potřebné pracovní kádry. Úřad práce takto dotuje v letošním roce 3400 společensky účelných míst, jak pro mladé, tak pro lidi ohrožené na trhu práce. I tato dotace končí 30. září, poté se rozběhne další kolo podpory. Monika Bezuchová, Česká televize, Olomoucko. Příliv uprchlíků do Evropy sílí.